Vědecká show Michaela Londesbra uzavřela literární jaro ve Vsetíně. Řidiči ve Valašském Meziříčí kontrolovala dětská dopravní policie. Starší žáci házenkářů Rožnova nestačili na první Zlín. Dobrý den, také poslední dubnový den pro vás máme připraveny novinky z Valašska. Tady jsou. Dnes se ještě ohlédneme za festivalem Literární jaro ve Vsetíně. Během března a dubna nabídl řadu přednášek a besed s významnými osobnostmi i několik koncertů a výtvarných dílen. Letošní ročník festivalu uzavřela netradiční přednáška na téma tajemství CO2. Strhujícím způsobem ji prezentoval britský vědec Michael Londesbro. Na festival Literární jaro ve Vsetíně bývají pravidelně zvány k besedám významné osobnosti české i světové literatury, ale i jiných oborů. Letošní ročník uzavřela netradiční přednáška dnes už stálého hosta festivalu vědce Michaela Londesbra. Michaela Londesbra nejenom, že je mimořádný vědec evropského významu, ale samozřejmě je také člověk nesmírně vtipný a zábavný a to si myslím, že školství rozhodně potřebuje. V efektní science show Michael Londesbro připravil program, ve kterém vysvětloval koloběh CO2 v přírodě. Pomocí efektních chemických experimentů ukazoval jeho vlastnosti a vysvětloval, jakým způsobem se dostává do atmosféry i jeho význam pro život na Zemi. Protože jsou fakt jako zajímavé, to v hodinách nemáme a když jako se snažíme, tak to je takové jako v menší míře. A je to zajímavé, že si to dokážu teď představit líp než tu teorii. Tak já jsem sice spíš humanitně zaměřený, ale nicméně takovéhle pokusy mě taky zajímají a baví a myslím si, že to spojení více předmětů dohromady je hodně zajímavé. Ještě když to tady dělá pan, který tomu velice rozumí, tak myslím, že je to jako velice přínosné. Pozornost mladých posluchačů z řad studentů gymnázia si získal hlavně zábavnými a efektními pokusy. Vřele doporučujeme takový způsob výuky, když samozřejmě je to přece jenom mimořádná věc a jsme rádi, že můžeme takové lidi, jako je doktor Londesbra, přivítat ve Vsetíně. Studenti si mohli některé experimenty také vyzkoušet a shodli se na tom, že taková výuka je rozhodně zábavnější a všem srozumitelná. V úterý 28. dubna v dopoledních hodinách zastavovali řidiče na různých místech Valašského Meziříčí žáci místních základních škol v reflexních vestách. Členové dětské dopravní policie tak měli možnost ověřit si své znalosti z dopravní výchovy přímo v silničním provozu. Můžete? Jemně. Tak, stačí? Tak, děti, podíváme se. Je to v pořádku. V tomto případě byl výsledek dechové zkoušky negativní. Členové dětské dopravní policie se ale setkávají i s podnapilými řidiči. Loni jsme tady měli případ zrovna na tomto stanovišti, kdy řidič nám nadýchal alkohol, takže řešil se to přes městský úřad, se to oznamovalo. Měl kolem 1 promile. Dětská dopravní policie zastavovala řidiče v úterý 28. dubna v dopoledních hodinách na ulicích Křižná, Žerotínova, Šafaříkova a Masarykova. Právě tady u městské knihovny měli své stanoviště čtvrťáci ze základní školy Šafaříkova. Na pozvání městské policie a samozřejmě i dopravní policie tady na hlídkách už několik let rozdáváme citronky a sluníčka a mráčky. Kolik jste rozdali sluníček a kolik mráčků? Žádný mráček a sluníčka. Byl tady i jeden Slovák. Co ti řidiči vám třeba říkali, když jste jim to dávali? Že nám děkují. Při akci, která se koná jednou ročně právě v tomto období, se kontrolovaly doklady, technický stav vozidel a povinná výbava. Na některých stanovištích probíhalo měření rychlosti radarem. Řidiči jsou spokojeni, že děti se zapojují do této akce. Já myslím, že super, že děti se seznámí blíže s provozem, co ti rodiče za tím volantem dělají a jak to má probíhat správně. Jako dárek dostali všichni malí dopravní policisté na památku trička. Jako každoročně vyzvala Rožnovská radnice organizace a spolky, aby si žádali o peníze z grantů. Peníze se budou rozdělovat do sportu, kultury, sociální oblasti a životního prostředí. Radnice v Rožnově pod Radhoštěm bude rozdělovat peníze spolkům a organizacím. Téměř 190 tisíc půjde například do sociální oblasti. Nejvyšší částku dostane rodina svaté Zdislavy. Na Centrum odborného poradenství pro náhradní rodinnou péči získá 56 tisíc. Mezi dalšími je také klub Parkinson, který získá 45 tisíc. V oblasti životního prostředí bylo rozděleno 240 tisíc korun.
Ta největší podpora šla do kamarádu a je to na projekt Přírodní zahrady, která má být i přístupná té komunitě, čili nebude sloužit jenom klientům kamarádu, ale vlastně i obyvatelům pasek. Druhá největší částka potom šla nadačnímu fondu Základní školy Vědecká, kde ty peníze směřují na celoroční podporu ekologických aktivit v té škole. Na kulturu bylo letos v Rožnově z programových podpor rozděleno 553 tisíc. Ta největší částka 90 tisíc šla na pořádání Janošíkova dukátu. Druhá největší částka 60 tisíc je potom pro Spolek rožnovských žen, zase na takový celoroční program, který směřuje k životu žen na Valašsku v minulosti a teď. Peníze z městského rozpočtu poputují také do sportu. V žádostech byl úspěšný například florbalový klub. Na pořádání mezinárodního turnaje posílá město 85 tisíc. 32 tisíc získají házenkáři a 20 tenisté. Ti na turnaje pro děti a mládež. Celkově dá město na grantech do sportovních aktivit 262 tisíc. Další desítky milionů na dotacích poputují do rozpočtu Frenštátu pod Radhoštěm. Také o jejich přijetí hlasovali zastupitelé města. My jsme byli na jejich dubnové schůzi. Dovolte, abych vás přivítala na šestém zasedání zastupitelstva města. Na šestém zasedání se sešli zastupitelé Frenštátu pod Radhoštěm. Hlasovali mimo jiné o přijetí dotací, které město získalo na 4 projekty. Celkový objem předpokládaných vlastně dotací v té maximální výši činí 24 milionů. Spoluúčast města na těchto 4 projektech je asi 7. Tyto částky půjdou na projekt Beskydské nebe na Horečkách, zateplení budovy Centra volného času Astra, elektronizaci procesů a digitalizaci dat na městském úřadě a varovný a monitorovací protipovodňový systém. Některé projekty už jsou v realizaci, konkrétně třeba ten protipovodňový systém, protože probíhají zkoušky městského rozhlasu a vlastně ten projekt se dokončuje. Ty 3 zbývající jsou před zahájením realizace, protože vlastně tady se budou teď podepisovat smlouvy o vlastně té realizaci, jsou už vlastně i vybrání zhotovitelé. Město dále přijalo takzvané provozní dotace, především z Moravskoslezského kraje. Například na úpravy hasičské zbrojnice posílá kraj 3,5 milionu korun. Další peníze poputují do sociálních služeb nebo na festival cymbálových muzik Valašského království. Krajská liga házené starších žáků pokračovala dalším jarním kolem. Rožnov v něm hostil vedoucí tým soutěže Zlín a silnému soupeři dokázal vzdorovat jen v úvodních 15 minutách. Vedoucí tým tabulky Zlín byl soupeřem Rožnova v krajské lize házené starších žáků. Domácí hrají v modrých dresech, drželi v prvních 10 minutách se silným soupeřem krok. Zlín se marně snažil hned v úvodu získat větší náskok. Sice vedl, ale Rožnov mu stále šlapal na paty. Když na začátku 11. minuty nejlepší střelec domácích koleček snížil vedení hostů na 4-5, Zlín si vyžádal oddychový čas. Jenže i po něm hráli rožnovští žáci z hosty vyrovnanou partii. V 16. minutě Skalka znovu srovnal skóre. Na branku hostů pak odpověděl koleček a ve 20. minutě předvedl parádní zakončení Michálek. Jenže závěr poločasu patřil Zlínu. Rozehrál se nejlepší střelec krajské ligy Lefan a jeho góly zvýšily náskok hostů až na rozdíl 6 branek. Poločas prohrál Rožnov 7-13 a celé utkání pak stejným rozdílem 25-31. Lefan dal téměř polovinu branek hostů, celkem 14, a upevnil si vedoucí postavení v žebříčku kanonýrů ligy Zlínského kraje. Zlín vede taky tabulku soutěže před Ačkem Zubří. Rožnovu patří 3. příčka. Fotbalisté Frenštátu dál kralují Moravskoslezské první A třídě. V minulém kole doma porazili Raškovice a v čele tabulky už mají 10-bodový náskok. Fotbalisté Beskydu Frenštát v jarních kolech první A třídy Moravskoslezského kraje ještě neprohráli. Úspěšnou sérii protáhli i po tomto utkání s týmem TJ Pražmo Raškovice. Domácí Beskyd v bílém měl od úvodních minut převahu. Do první větší šance se dostal Plachký. Vystřelil kolem vyběhnutého golmana hostů Kopeckého, ale branku minul. O chvíli později v 15. minutě zahrával Frenštát přímý kop. Jeho kapitán Špaček poslal míč pěkně přes zeď k tyči, ale Kopecký stihl střelu vyrazit na roh.
Domácí dál tlačili a ve 21. minutě převahu proměnili ve vedoucí gól. Dlouhý výkop Pešáka se dostal až ke Klimparovi a ten svůj rychlý break zakončil přesnou střelou k tyči. Radost domácím však vydržela pouhých 6 minut. Pak musel Pešák odvracet útok hostů a balón raději odkopl do autu. Po vhazování se domácím obráncům nepodařilo dostat míč ze 16 a musel pohotově srovnat skóre utkání. Stav 1-1 vydržel až do přestávky. Po změně stránce favorizovaný Frenštát přece jen dokázal proti houževnatému soupeři prosadit a gólem Pazderky vyhrál 2-1. V čele tabulky první A třídy už má úctyhodný náskok 10 bodů a příští kolo hraje na hřišti 8. Sokola Dolní Lutyně. Poslední dubnové události jsou u konce. Užijte si magickou Filipo Jakubskou noc a po prodlouženém víkendu se s vámi těšíme opět na viděnou.